třeba ještě dodatečně zveřejnit teda nějaké programové prohlášení. Pokud není, pokud je, tak budu ráda, když se s ním seznámíme. Mohu vám zásadně odpovědět v tom, že programové prohlášení rady je poměrně jednoduché a výstižné. Rada chce, aby se v Praze 13 všem žilo pokud možno co nejlépe. Toto je základní postulát a programové prohlášení této rady, takže nemusíte to nikde hledat, stačí si to napsat.